Takže dobrý den, já jsem opravdu velmi rád, že jsem byl pozván, že tady můžu vystoupit. Je tady takové netypické prostředí, budu tady chodit jako tygr v kleci a koukat jednu chvíli na jednu stranu, na druhou stranu. Doufám, že to nebude na překážku nějakému osobnímu kontaktu. Já, jak už bylo řečeno, jsem z katedry andragogiky a personálního řízení, to znamená, já se zabývám především vzděláváním dospělých. A v rámci toho vzdělávání dospělých se zabývám především zájmovým vzděláváním, občanským vzděláváním, vzděláváním seniorů a zároveň současnou situací vzdělávání dospělých v České republice, politikou a legislativou. A tím pádem už naznačuji, o čem bych tady s vámi chtěl hovořit. Nevím, zda o sobě můžu říci, zda jsem odborník na vzdělávání dospělých. Když tady vystupuji v tom bloku expertů, tak nevím, zda jsem na to expert. Rozhodně nejsem expert na knihovny, rozhodně nejsem expert na knihovnictví. A proto už na začátek chci nastavit určitá pravidla toho svého vystupování. Já se vám budu snažit přiblížit současnou situaci vzdělávání dospělých v České republice a zároveň tím pádem i naznačit určitá místa, určité perspektivy, ale určité mantinely, kde se tam mohou pohybovat knihovny, kde se tam můžete pohybovat vy jako budoucí knihovníci. A očekávám, nebo doufám, prosím vás o to, že se mnou budete hovořit. Nechtěl bych, aby tady to vystoupení proběhlo tím způsobem, že já budu hodinu a čtvrt mluvit, vy budete sedět, koukat na mě, myslet si své, na závěr položím nějakou otázku, chce se někdo na něco zeptat, vy zakroutíte hlavou jako že ne a rozejdeme se. Já opravdu se budu snažit se vás na něco ptát a aby to bylo v podstatě přínosné pro nás, pro všechny, tak se budu snažit, abyste se mnou hovořili. Abyste se mnou hovořili jednak, jak vy vidíte tu situaci vzdělávání dospělých v České republice a hlavně, kde vy tam vidíte ten potenciál těch knihoven, ty možnosti, jak se knihovny mohou zapojit. A ta struktura mého vystoupení bude zhruba taková. Nejdříve něco obecně řeknu o vzdělávání dospělých v současné době v České republice. Poté to zúžím, budu se věnovat tomu tématu, jak se dospělí lidé vzdělávají a proč se dospělí lidé vzdělávají, jaká je jejich motivace, co od toho očekávají. A přes tyto dvě témata se dostaneme k tomu hlavnímu, a to je právě ta role knihoven, ta situace knihoven v současné době v České republice. Já jenom ještě, když dovolíte, tak já jsem si vytisknul ten abstrakt, který jste dostali a který byste měli mít k dispozici. Abstrakt tady toho vystoupení. A píše se v něm. Stále více se hovoří o celoživotním vzdělávání, podporováno je zájmové vzdělávání dospělých bez ohledu na jejich pracovní povinnosti nebo vzdělávání neformální. Ve všech těchto konceptech se snaží najít si a vybudovat postavení knihovna. Jak ale vzdělávat dospělé bez pedagogického minima? A jak zaujmout v době, kdy je plno výukových materiálů v atraktivní formě na internetu. Tam jsou tři pojmy, tři věci, tři témata, na která se budu soustředit. Tím prvním je to celoživotní vzdělávání. Co to je, co to znamená a jaká je ta reálná situace. To druhé téma, jak vzdělávat dospělé bez pedagogického minima. Jak vzdělávat dospělé, jak mohou knihovníci vzdělávat dospělé, jak mohou neodborníci vzdělávat dospělé. Na rovinu vám řeknu, mohou a naprosto bez problémů a děje se to celkem běžně. A třetí otázka, jak zaujmout v době, kdy je plno výukových materiálů v atraktivní formě na internetu. Takže to jsou ty tři oblasti, o kterých budeme hovořit. Začnu teda tím tématem celoživotního vzdělávání a celoživotního učení. Asi pro vás není žádnou novinkou, že my žijeme v době, žijeme ve společnosti, kde ta myšlenka celoživotního učení se stává naprosto samozřejmá, naprosto běžná. Není to nic nového. O tom, že člověk by se měl učit, že člověk by se měl vzdělávat a rozvíjet celý život, o tom psali Aristoteles, o tom psal Platón, o tom psali Jan Amos Komenský, Erasmus Rotterdamský a další. Problém je v tom, že to, co po 2000 let byla nějaká myšlenka, nějaká idea, nějaká filozofická, utopická idea, tak teď v současné době se stává realitou. Nejpozději od 50. let 20. století, nejpozději od poválečné doby, se hovoří o tom, že je zkrátka nutné, aby lidé
ve vyspělých zemích, a nejenom ve vyspělých zemích, se mohli vzdělávat kdykoliv v průběhu svého života. Jakýmkoliv způsobem, bez ohledu na věk, bez ohledu na postavení, bez ohledu na pohlaví a bez ohledu na další vlastnosti. Člověk by prostě měl možnost se vzdělávat v průběhu celého svého života. Souhlasíte s tím? Tak na tohle už zapomeňte. To už je stará záležitost, to jsme v těch 50. 60. letech 20. století, teď jsme v roce 2013 a teď už se ta myšlenka transformovala do něčeho úplně jiného. Jo. Ne, že by člověk, dnes se hovoří o tom, ne, že by člověk měl mít možnost se vzdělávat, měl by mít možnost se učit v průběhu celého svého života. Dnes už se hovoří o povinnosti. Každý z vás, jak tu je, musí být připraven na to, že se bude muset učit celý svůj život. Bude se muset vzdělávat celý svůj život. Nejenom z důvodu pracovních, nejenom z důvodu profesních, ale i z důvodu občanských. Člověk, který není připraven se učit, není připraven se vzdělávat, anebo se neumí učit a neumí se vzdělávat, tak prostě se stále častěji a stále více bude vyčleňován, bude exkludován v rámci té společnosti. Dnes už se o vzdělávání, o celoživotním učení nehovoří jako o právu, jako o možnosti, ale jako o povinnosti. A ten, kdo se prostě nebude učit, kdo se nebude vzdělávat, nebude rozvíjet celý svůj život, tak v té společnosti prostě neobstojí. V rámci společnosti už není diskutována myšlenka, zda vůbec je možné dospělé učit, zda je možné dospělé vzdělávat, jakým způsobem. To už je bráno jako naprosto samozřejmé. V současné společnosti už jsou diskutovány spíše jiné problémy, jiné věci, které jsou s tím celoživotním učením a celoživotním vzděláváním spjaty. Tradičně bývá to vzdělávání děleno do takových dvou etap. Vzdělávání dětí a mládeže, vzdělávání dospělých. Celý život opět se dělí do několika etap. Přičemž to učení, to vzdělávání v průběhu života může probíhat různými způsoby. Když hovoříme o tom celoživotním učení, lifelong learning, tady bych jenom chtěl říci, že nejpozději od 90. let už se nepoužívá pojem celoživotní vzdělávání, protože tím se má na mysli, když se řekne vzdělávání, tak to má takový ten institucionální charakter. Vzdělávání, někdo vám to vzdělání poskytuje, někdo vás vzdělává, vy se někde vzděláváte. Ale nejpozději od poloviny 90. let se hovoří o konceptu celoživotního učení, lifelong learning, kde ta změna je v tom, že když hovoříme o tom učení, tak se tím zdůrazňuje vaše vlastní aktivita. Aktivita toho jedince. To učení může probíhat kdekoliv, jakkoliv, mimo školy, mimo instituce. Vy se můžete učit sami, třeba prostřednictvím toho e-learningu, nebo tím, že si v knihovně něco půjčíte a sami doma se učíte. To znamená, už jedna z hlavních myšlenek toho konceptu celoživotního učení je odškolnění a odinstitucionalizování celého toho vzdělávání. Každý by měl mít možnost získávat ty znalosti, získávat ty vědomosti, získávat ty informace kdykoliv v průběhu života. To je to celoživotní učení. To je to celoživotní učení, které probíhá od dětství až do dospělosti. Jak říká můj kolega Zdeněk Palán, prezident Asociace institucí vzdělávání dospělých a autor slovníku lidských zdrojů, celoživotní učení je takové učení, které probíhá od prenatálního do předkremačního období. A je to naprosto přesné. Je to učení, které probíhá opravdu v průběhu celého života. Ale abychom mohli hovořit o tom skutečně celoživotním učení, tak tady nestačí se zaměřit pouze na to v průběhu celého života. Ale je tam důležitý i ten další aspekt. Jakýmkoliv způsobem, takovým způsobem, který vám vyhovuje. To znamená, kromě toho celoživotního učení se hovoří i o takzvaném všeživotním učení. Učení, které v zásadě může probíhat třemi různými způsoby. Formálním způsobem, formální učení, tady někde uprostřed je neformální učení a informální učení. Formální učení, formální vzdělávání probíhá ve školách. Je to školské vzdělávání. Dítě chodí do školy. Na střední školu, na vysokou školu, i na základní školu, na vyšší odbornou školu. Dospělý člověk chodí do školy. Formální vzdělávání.
Formální vzdělávací instituce jsou velmi rigidní, jsou tradiční, poskytují vzdělání, otázkou je, zda poskytují kvalifikaci. Když tady v 50. letech po druhé světové válce v západních společnostech vzrostla poptávka po vzdělaných občanech, po vzdělaných jedincích, tak na to většina států reagovala velmi stejně. Řekla si, potřebujeme vzdělané občany, tak jim prostě umožníme, aby si to vzdělání doplnili. A otevřel se formální školský systém. To je období rozvoje takových těch večerních škol, pomaturitního studia, studia při zaměstnání. Je to něco, co vy velmi dobře znáte. Je to něco, co vy velmi dobře znáte z toho naprosto úžasného, nepřekonatelného didaktického filmu Marečku, podejte mi pero. To je formální vzdělávání dospělých. Dospělý člověk, který chodí do školy, který potřebuje získat nějaké praktické vědomosti, praktické dovednosti, který potřebuje získat kvalifikaci, ale on se musí přizpůsobit tomu formálnímu školskému systému. Školský systém je velmi hierarchizovaný a velmi rigidní. Ve chvíli, kdy se dospělý člověk dostane do školy, tak na svou dospělost může zapomenout. Není tam brán jako dospělá osoba, je brán prostě jako student. Je brán jako někdo, kdo on se musí přizpůsobit té škole, ne aby se škola přizpůsobila jemu. Mám takové krásné zážitky s studujícími při zaměstnání na středních školách, na vyšších odborných školách, kdy třeba nějaký personalista, manažer vejde do té školy, protože tam studuje nějaké to kombinované studium nebo dálkové studium a hned za dveřmi ho někdo seřve, že se nepřezul. Například, nebo jdu po chodbě a tam vidím otevřenými dveřmi do té třídy, jak ta podnikatelka, majitelka velké firmy, jak se vrhá k té tabuli a stírá ji, aby další profesor měl tu tabuli čistou a připravenou. Prostě formální vzdělávání dospělých do určité míry jsou to protiklady. Další možností je to neformální vzdělávání. Neformální vzdělávání je takové vzdělávání, které probíhá v institucích, probíhá v rámci nějakých institucí, ale nepřináší nějaký ten formální certifikát. Je to mimo školy. Může to být podnikové vzdělávání, může to být zájmové vzdělávání, mohou to být nějaké komerční kurzy, anebo mohou to být nějaké vzdělávací kurzy, které poskytují kulturní domy, muzea, galerie, knihovny a další. A tou třetí oblastí toho celoživotního a všeživotního učení je to informální vzdělávání, informální učení. To je takové učení, které probíhá mimo veškeré instituce, mimo tu organizovanou výuku. Informální učení, které probíhá na základě zážitku z každodenního života anebo na základě samostudia. V oblasti vzdělávání dospělých je tradičně zdůrazňován význam právě toho neformálního vzdělávání, vzdělávání mimo školy, vzdělávání mimo školské prostředí. A zároveň, na rozdíl od pedagogiky, je velmi oceňován i přínos toho informálního učení. Já, když se na to podíváte, tak kde je tady to místo těch knihoven, když se na to podíváte, tak od toho v kříže doleva, směrem k tomu od prostředka, k tomu informálnímu učení, k tomu informálnímu vzdělávání. Je to mimo tu oblast těch škol, mimo oblast té organizované výuky. Já když hovořím o tom celoživotním učení a celoživotním vzdělávání, tak to vychází z předpokladu, že člověk je schopen se učit a je schopen se vzdělávat velmi kvalitně a velmi dobře, až do velmi, velmi vysokého věku. Gerontologie uvádí počátek stáří z hlediska zdravotního stavu. Počátek stáří je situován někdy do roku, do 75. roku života. Na druhou stranu, když se podíváme na psychologické studie, které jsou 50, 60, 100 let staré, tak z hlediska toho, kdy se začne měnit docelita, to znamená vzdělávatelnost, schopnost učit se, kdy začíná to stáří v tom intelektuálním, v tom psychickém slova smyslu, tak psychologové kladou počátek stáří někdy do období 24. maximálně 25. roku života.
to je období, kdy u většiny jedinců je ukončen vývoj osobnosti, kdy většina jedinců se ocitá na vrcholu, co se týká z našeho pohledu docility, co se týká paměti, co se týká rychlosti učení, flexibility učení a dalších záležitostí. A zhruba po té 25 nastává období stability a potom později nejdříve mírné a poté výraznější regrese a úpadku. Což neznamená, že dospělý člověk by nebyl schopen se učit velmi dobře a velmi kvalitně. Samozřejmě, že je. Ale musí si uvědomit své meze, musí si uvědomit to, co se mění a musí se k tomu umět přizpůsobit. Ale tyto omezení, tyto změny si musí uvědomit i poskytovatelé toho vzdělávání. Ti, kteří nabízejí to vzdělávání, ti, kteří organizují ty kurzy pro dospělé, kteří chtějí dospělé vzdělávat. Musí si zkrátka, vy si musíte uvědomit, že ve chvíli, až se budete učit, až se budete vzdělávat, a jakože, jak jsem říkal, budete se vzdělávat po celý život, a bude vám 30, bude vám 35, tak se budete muset učit úplně jiným způsobem, na základě naprosto rozdílného přístupu, než když vám bylo 20, nebo možná je 20, nevím, 25. A to samé se týká i těch poskytovatelů, to samé se týká i té druhé strany. Ve chvíli, kdy já chci organizovat nějaké semináře, nějaké kurzy, nějaké přednášky, nějaké akce pro děti, tak k ním musím přistupovat úplně jinak. A to organizační zázemí, průběh toho, té aktivity musí být naprosto jiný, než když tou mou cílovou skupinou jsou dospělí. A nebo když tou mou cílovou skupinou jsou starší dospělí, seniori. Já vám ukážu, tady je takový klasický graf, který ukazuje tradiční pohled na průběh lidského života. Ten tradiční pohled na průběh lidského života je takový, vychází z toho, že zkrátka jedinec do určitého věku se neustále vyvíjí, se neustále zlepšuje. Poté někde kolem té 25 plus minus nastává takový zlom, období stability a poté následuje pozvolný úpadek, pozvolná regrese. Když se podíváte na ty grafy, tak za každý ten graf vy si můžete zařadit, co chcete. Spadá tam inteligence, schopnost učit se, zdravotní stav, pracovní výkon, partnerský život, já nevím, majetkové poměry. Každý ten graf může představit něco jiného. Vychází z toho předpokladu, že v tom středním věku je člověk na vrcholu. Problém je v tom, že pod tím pojmem střední věk si každý představí něco jiného. Pro někoho střední věk je 25, pro někoho 35, pro jiného 50. To už je velmi individuální. Ale po dosažení toho středního věku, ať už z hlediska zdraví, z hlediska psychiky, inteligence, pracovního nasazení, rodinného života, já nevím, sexuálního života, majetkových poměrů, cokoliv vás napadne, tak následuje pozvolný pokles. To je ten tradiční pohled. Ten současný moderní pohled je trochu jiný. Ten je založen na tom, že ty jednotlivé fáze toho života nemusí být na sebe bezprostředně navázány a těch výkonů v jednotlivých oblastech může jedinec dosahovat rozdílných výkonů v rozdílné fázi života, v rozdílném stupni. To znamená, když se podíváme na toto samé a podívali bychom se na to, jak to asi v reálu ve skutečnosti vypadá, tak by to mohlo vypadat zhruba takto. Tím chci říci, že třeba ve chvíli, kdy je člověk na vrcholu z hlediska své pracovní výkonnosti a pracovního nasazení, tak naopak může být velmi dole, co se týká třeba zdravotního stavu nebo psychiky. A naopak, když odejde z práce a už ta pracovní výkonnost je někde na dně, je velmi, velmi dole, tak mu na tom může být naopak velmi dobře, co se týká třeba toho partnerského života a nebo třeba co se týká toho zdravotního stavu. To samé se týká i učení. Dospělý člověk je schopný se učit do velmi, velmi vysokého věku za jedné jediné podmínky. Je nutné, aby si tu schopnost učit se neustále udržoval, neustále rozvíjel, neustále procvičoval. Ještě k tomu pár slov řeknu. My musíme vycházet z jednoho zásadního předpokladu. Dospělí lidé se učit mohou, ale nemusí. Na rozdíl od dětí. Proč se učí děti? Proč se vzdělávají děti? No, protože musí. Je se nikdo neptá, chceš chodit na tu základní školu nebo nechceš.
Často se jich ani neptá nikdo, chceš chodit na tu střední školu nebo nechceš. Prostě budeš chodit. Děti se vzdělávají, protože musí. Dospělí lidé se vzdělávat nemusí. Ty mají na výběr. Je opravdu velmi, velmi málo oblastí, kde se vzdělávat musí. Většinou jsou to oblasti spjaté s některými profesními sférami, profesními fázemi. I když i tehdy mají na výběr. Buď to získáš ten certifikát a my si tě necháme, anebo nezískáš ten certifikát, nedoplníš si ten titul a my tě propustíme, najdeme si někoho jiného. Nebo nedostaneš přidáno, nebo nepostoupíš. Ale i tehdy má dospělý na výběr. A to se týká toho profesního vzdělávání. Přece jenom dá se říci, že knihovny se méně často budou pohybovat v oblasti toho profesního vzdělávání a častěji se budou pohybovat v oblasti toho zájmového vzdělávání, případně občanského vzdělávání, kde ta účast je čistě dobrovolná. Čili otázka motivace. Jak ty dospělé motivovat, aby nás navštěvovali? Jak ty dospělé motivovat, aby se vzdělávali? Já vám ukážu něco, co možná znáte. Je to velmi známé, velmi oblíbené, velmi rozšířené. Hodně často se to používá, protože je to natolik primitivní, tak jednoduché, že to opravdu vysvětlí všechno a velmi ilustrativně. Je to takzvaný motivační trojúhelník. Moci, umět, chtít. Setkali jste se s ním? Představíte si pod tímto náčrtem, pod tímto grafem něco konkrétního? Moci, umět, chtít. Motivační trojúhelník. Nebo výkonový trojúhelník se tomu také někdy říká. Představíte se pod tím něco? Co to může znamenat? Ne? Opravdu ne? Dobře, tak já vás nebudu trápit. Ten naprosto jednoduchý náčrt je založen na tom, že vy, abyste cokoliv mohli dělat, abyste to mohli dělat kvalitně, abyste to mohli dělat dobře a aby to vedlo ke svému cíli, tak musí být splněny tři základní podmínky. Vy musíte chtít to dělat, musíte umět to dělat a musíte mít možnost to dělat. Týká se to vašeho studia, týká se to vašich zájmů, vašich koníčků. Týká se to vašeho partnerského života, týká se to, já nevím, úklidu, týká se to úplně všeho. Abyste cokoliv mohli dělat, musíte chtít to dělat, musíte umět to dělat a musíte moci mít možnost to dělat. Když se podíváme na vzdělávání, když se podíváme na vzdělávání dospělých, umět. Velká část dospělých vůbec neumí se učit. To je ten zásadní problém. Je to jeden z největších problémů, jedna z největších překážek, jedna z největších bariér. Vy si to možná neuvědomíte, ale schopnost učit se, to není něco, jako že se jednou naučíte plavat, nebo se naučíte jezdit na kole a vydrží vám to po celý život. Schopnost učit se, umění učit se, je něco, co je výsledkem procvičování, co je výsledkem nějakého výkonu, výsledkem nějaké strategie, nějaké rutiny. Ve chvíli, kdy vy odejdete ze školy, a vy se potom můžete věnovat nějakým intelektuálním aktivitám, ale nevzděláváte se, neučíte se, tak vy tu schopnost, vy tu dovednost velmi rychle ztratíte, velmi rychle mizí. Největší problémy mají právě ti studující při zaměstnání. Lidé, kterým je třeba, dejme tomu, 35 let, kolem 40 let, kdy si vystudovali nějakou školu, poté 10 let pracovali, nebo byli pár let na mateřské, pracovali intelektuálně, ale nevzdělávali se, neučili se a po nějaké době se vrátili zpět do školy, třeba aby si doplnili vzdělání. A najednou zjistili, že to nejde. Najednou zjistili, že to prostě nefunguje. To, co dříve bylo naprosto samozřejmé a naprosto normální, tak teď nejde. Naučit se, připravit se na zkoušku, přečíst si skripta, udělat si výpisky, napsat si seminární práci. To, co v 18 člověk dělal automaticky a běžně a vůbec nad tím nepřemýšlel, tak najednou představuje neskutečný problém. Je potřeba s tím počítat. Je potřeba zorganizovat veškeré ty aktivity, zorganizovat veškerá ta setkání a ty semináře tak, abychom vycházeli vstříc i těm jedincům, kteří mají problémy s tím učením, kteří mají problémy se zpracováním těch informací, kteří ztratili tu rutinu. Hovoří se o tom, zda je vůbec možné naučit dospělého učit se. Velmi těžko. Velmi těžko. Já mohu dospělému říkat, jak by se měl učit, na co by měl dávat pozor, ale ono něco jiného je, že člověk něco ví a něco jiného, že člověk to skutečně umí.
To je něco, co se zkrátka musí procvičit, co se musí posilovat. Je tady chtít, je tady ta motivace. O tom, o té motivaci budeme za chvíli hovořit. Obecně se dá říci, že dospělí lidé se vzdělávají podstatně méně a podstatně méně ochotně, než je tomu u dětí a u mládeže, ale ve chvíli, když se rozhodnou, tak tam ta motivace a ta vůle často bývá velmi vysoká. Tady platí to základní didaktické pravidlo. Nenaučíte nikoho nic, pokud on nechce. Vy sami se nic nenaučíte, pokud sami nechcete. Krásně je to vidět na příkladech, dejme tomu, já nevím, nějakých oblastí podnikového vzdělávání nebo rekvalifikačních kurzů, kde sedí lidé, ne proto, že by se chtěli něco nového dozvědět, že by chtěli se něco nového naučit, ale sedí tam, protože musí, že je tam někdo poslal, že jim to někdo přikázal. Oni tam sedí, poslouchají, dělají si i zápisky, ale nenaučí se nic, protože tam není ta vůle, není tam ta motivace, ty výsledky, tak to mizí. No a potom je tady ta třetí oblast, nesmírně důležitá, a to je to moci. To je to moci, což jsou jednak nějaké vnitřní dispozice a jednak nějaké vnější okolnosti, vnější aspekty. Tak vnitřní dispozice, zdravotní stav, inteligence, mobilita a vůbec schopnost učit se. Co je potřeba brát v úvahu? Čím je člověk starší, tím se zpomalují jeho myšlenkové procesy. Říká se, že už 40-letý člověk, aby se naučil to samé množství látky jako 20-letý, tak na to potřebuje zhruba o 15-20% více času. A s každým dalším rokem navíc se ta doba prodlužuje. Vy to na sobě poznáte velmi brzo. Čím je člověk starší, tím na to, aby se zkrátka naučil to samé množství látky, to samé množství informací, tak na to potřebuje stále více a více času. Dospělý jedinec se učí relativně pomaleji a pomaleji s tím postupujícím věkem. Je to dáno tím, že se zmenšuje kapacita krátkodobé paměti, je to dáno tím, že řídne nervová síť v mozku a je to dáno mnoha dalšími aspekty. Měli byste to vědět a měli byste s tím počítat. Měli byste s tím počítat vy jako budoucí dospělí studující a měli byste s tím počítat i vy jako potenciální budoucí organizátoři aktivit pro vzdělávání dospělých. Dát těm dospělým čas, dostatek času, to je jedna věc. Další věc, která se s věkem mění, a já už jsem to říkal, snižuje se ta krátkodobá paměť. Snižuje se ta kapacita té krátkodobé paměti. Což ale zase znamená, že dospělý člověk potřebuje vícekrát opakovat. Čím je starší, tím častěji vícekrát opakovat, aby si něco zapamatoval. Je potřeba v jednu dobu, v jeden okamžik, mu poskytovat menší množství informací najednou. Menší množství údajů najednou. U dospělého člověka se nezhoršuje abstraktní paměť, víceméně, většinou, abstraktní paměť, logická paměť, ale zhoršuje se mechanická paměť. Tím chci říci, většina z vás je ještě ve věku, kdy se na zkoušku nebo na některé zkoušky může připravit tím způsobem, že se prostě naučí něco nazpaměť. Příliš nad tím nepřemýšlí, příliš nad tím neuvažuje a naučí se to nazpaměť. To je takové to krásné u dětí na základní škole, které jsou schopny u tabule odrecitovat celou kapitolu z té učebnice slovo do slova, aniž by tomu rozuměli, aniž by to pochopili. Ve chvíli, kdyby se dospělý člověk chtěl učit podobným způsobem, že se bude chtít něco naučit nazpaměť, tak to je sebevražda. Pokud nemá fotografickou paměť, tak je to velmi pomalé, velmi neefektivní, nefunguje to. Logická paměť, abstraktní paměť. No a samozřejmě, co se zhoršuje s věkem, ať chceme nebo nechceme, to je smyslové vnímání. Zrak, sluch a další věci. Pohybový aparát. To jsou věci, které potřebujeme brát v úvahu, které musíme vědět. Potom jsou tady ale ty vnější aspekty. Rodinná situace, pracovní situace, finanční situace a další. Já bych se hrozně rád chtěl vzdělávat, hrozně rád bych chtěl chodit někam na nějaké přednášky, třeba do té úžasné knihovny, která je tamhle na náměstí a která pořádá úžasné přednášky. Ale ve chvíli, kdy mám doma tři malé děti, partner je od rána do večera v práci
a prarodiče bydlí na druhém konci republiky, tak jak to mám dělat? Jak to mám zvládnout? Ve chvíli, kdy bydlím ve vesnici, která je od nejbližšího města vzdálená třeba jenom 15 kilometrů, ale jezdí tam pouze 3 autobusy denně a já nemám auto nebo neumím řídit, tak zase hrozně rád bych chtěl, i bych to uměl, ale nemám šanci. Hrozně rád bych chtěl chodit na nějakou konkrétní přednášku, ale ve chvíli, kdy mám problémy s pohybem a ty přednášky se konají ve druhém patře nějaké barokní budovy, kde není ani výtah, ani bezbariérový přístup, nic, tak zase mám smůlu, nedá se nic dělat. Je třeba si, já se k tomu dostanu, ale je třeba si uvědomit, že ve chvíli, kdy vy chcete, nebo kdy vy budete chtít jako knihovníci, jako knihovny poskytovat nějaké vzdělávací služby, budete chtít vzdělávat své klienty, abych tak řekl, budete chtít organizovat nějaké přednášky, nějaké kurzy, nějaké semináře, tak první, od čeho vy se musíte odpíchnout, je uvědomit si ty své možnosti, uvědomit si, kdo jsou ti vaši potenciální klienti, kdo je ta vaše potenciální cílová skupina a zda vůbec vy jste schopni jim nabídnout něco, co jim umožní se vzdělávat, co jim umožní se zúčastnit. Nejenom to, co je zaujme. Ono to zaujme, vždycky to někoho zaujme. Ale zda vám vaše prostorové možnosti, finanční možnosti, odborné možnosti, zda vám vůbec umožní zajistit to vzdělávání tak, aby to bylo vhodné pro ty jedince. Tím chci říci, že ta triáda moci umět chtít je platná pro obě dvě ty strany toho vzdělávání, jak pro ty poskytovatele, tak pro ty účastníky. Pro ty poskytovatele, chcete vůbec vy jako knihovna vzdělávat? Chcete vůbec poskytovat nějaké ty vzdělávací služby? Chcete pořádat nějaké ty semináře? Proč? Co od toho očekáváte? Děláte to proto, abyste se mohli napojit na nějaké granty, na nějaké projekty? Děláte to proto, abyste mohli vystupovat na konferencích? Děláte to proto, abyste podpořili vůbec existenci té knihovny? Chcete vůbec vzdělávat? Z jakého důvodu to děláte? Umíte to? Umíte vy jako knihovna vzdělávat dospělé? Umíte organizovat ty vzdělávací kurzy? Umíte brát v úvahu všechny ty okolnosti? A když už chcete vzdělávat, a když už to umíte, máte na to vůbec prostředky? Máte na to vůbec možnosti? Máte na to vhodnou budovu? Máte na to vhodnou místnost? Máte na to vhodné technologické vybavení? Máte někoho, kdo by byl schopen kvalitně přednášet? Máte někoho, kdo by to byl schopen organizovat? Jste schopni zajistit tu dostupnost, jste schopni brát v úvahu takové věci, jako v jaké době, v jaké konkrétní hodině se to koná, pro koho je to určeno, jaké budou podklady, jaké budou učební materiály a další věci. Ono vzdělávání dospělých je velmi, velmi na vzestupu. Je to dáno jednak tím, že o tom vzdělávání dospělých se stále více hovoří, stále více mluví. Jednak, a to si řekněme, to je velmi důležitý motiv, do toho vzdělávání dospělých jde teď v současné době ohromné množství peněz. Především z Evropské unie, z evropských fondů. Každý dnes chce vzdělávat dospělé, každý chce pořádat nějaké semináře, nějaké kurzy, nějaké workshopy. Prakticky už nenarazíte na jakoukoliv aktivitu, která by ve své hlavičce neměla takovéto krásné logo ESF, Evropský sociální fond. Ale málo kdo to umí. Málo kdo to umí, a málo kdo je schopen opravdu zajistit kvalitní průběh toho vzdělávání. A ono to potom působí, když se to nepovede, tak to působí velmi demotivačně. Jak pro ty účastníky, tak pro ty poskytovatele. Jedna taková věc, až 70% dospělých se chce učit autonomně. Když se zeptáte průměrného dospělého člověka, jakým způsobem by si se chtěl učit? Potřebuješ nebo chceš získat nějaké nové vědomosti, nějaké nové informace? Chceš se naučit něco nového? Jakou cestu by si zvolil? Jaký způsob by si zvolil? Tak průměrný dospělý člověk vám odpoví, no, chci zvolit takové vzdělávání, takové učení, které se přizpůsobí mým možnostem, které mě bude vyhovovat. To znamená, přizpůsobí se mým vědomostem, mé praxi, mému očekávání, mému cíli, přizpůsobí se mé rychlosti, přizpůsobí se mému časovému harmonogramu. To je takové to autonomní učení. To znamená, ideální v tomto pojetí je e-learning,
ideální v tomto pojetí je sebeřízené učení anebo nějaké face-to-face metody vzdělávání a učení, jako je třeba coaching, mentoring a podobně. Většina dospělých vám odpoví, chtěl bych se učit autonomně. A teď jaká je realita, jaká je skutečnost? Naprostá většina vzdělávacích aktivit stále ještě probíhá v rámci nějakých institucí. Naprostá většina aktivit vzdělávání dospělých je organizovaná a je nějakým způsobem řízená. Z několika důvodů. Jednak je to osvědčené. Je to prostě osvědčené, umí se to a je to jednoduché, než vytvářet někde nějaké e-learningové kurzy a e-learningové programy, které by byly skutečným e-learningem. To znamená, ne, že někoho posadím k počítači a on si tam čte text, ale aby to splňovalo ne ten e-reading, ale skutečně e-learning, to znamená multimediální interakční kurzy, tak potom je mnohem jednodušší a v zásadě v krátkodobém pohledu i levnější, když seženu někde nějakého lektora, seženu nějakého odborníka, postavím ho před skupinu 20-30 lidí a řeknu mu a něco jim povídej, něco jim hodinu a půl povídej. A co je ale zvláštní, že stále ještě je velké množství dospělých jedinců, kteří vyžadují tu institucionální výuku, vyžadují, aby někam chodili, vyžadují ty kurzy. Z několika důvodů. Jednak na rozdíl od dětí, kde to samozřejmě také hraje roli, ale není to tak explicitně formulováno, u dospělého člověka jedním z důležitých motivů, co se týká vzdělávání, je sociální kontakt. Sociální kontakt, což se samozřejmě týká některých vybraných cílových skupin, jako jsou starší dospělí, seniori, matky na rodičovské dovolené a další. Ale zkrátka dospělí lidé vyžadují často ten přímý kontakt, vyžadují tu přímou zpětnou vazbu. Já, když mi dovolíte, tak jednu takovou malou zkušenost. My třeba na katedře máme kurzy celoživotního vzdělávání, což je studium při zaměstnání. A probíhá to, je to kurz celoživotního vzdělávání, kde výsledkem není žádné vzdělání, ale jenom certifikát. A probíhalo to tím způsobem, že jednou, dvakrát do měsíce, v pátek odpoledne, tam ty studenti přišli a pořádali se pro ně přednášky. A pak přicházeli na zkoušky z jednotlivých předmětů. A my jsme si řekli, my vyjdeme stříc těm jejich problémům, pracovním, rodinným a ještě trochu tu jejich docházku omezíme. To znamená, nebudou muset chodit tak často, anebo nebudou skládat zkoušky ze všech těch předmětů, ale jenom z několika vybraných oblastí a poté až tu závěrečnou zkoušku. No a byli jsme překvapeni, jaká se zvedla vlna protestu ze strany těch účastníků. Ne, nerušte nám ty přednášky, ne, nerušte nám ty zkoušky. My chceme chodit takto často, my chceme chodit na všechny ty zkoušky, na všechny ty přednášky a říkali, jednak samozřejmě my se tady setkáváme s těmi spolužáky, my už jsme tady vytvořili nějaký ten kolektiv a hlavně říkali, my si prostě nevěříme. Nevíme, zda máme takovou vůli, zda ve chvíli, kdybychom nad sebou neměli ten Damoklův meč, těch pravidelných zkoušek, těch pravidelných přednášek, seminářů a setkání, kam musíme chodit a na které se musíme připravovat, tak si nejsme jisti, zda bychom měli dostatečnou vůli na to, abychom se skutečně soustavně a pravidelně připravovali, soustavně se pravidelně učili a vzdělávali se. Nám to v podstatě dává takové ty přesné mezníky, podle kterých my se musíme orientovat a na které se musíme připravovat. Protože řekněme si na rovinu, jak jsem před chvíli říkal, že čím je člověk starší, tím na naučení toho samého množství potřebuje více a více času, tak čím je člověk starší, tak tím toho času má méně a méně a méně. To je krásná nepřímá úměrnost. Čím více toho času na učení potřebuje, tím méně ho má. Pracovní důvody, rodinné důvody a další záležitosti. A mnoho právě těch dospělých ve chvíli, kdy je ponecháno samo sobě, té své vůli, té své motivaci, tak to nezvládá. Nejenom nejde tady pouze o tu schopnost učit se, ale vůbec o tu vytrvalost, o tu vůli, o tu motivaci k tomu učit se. Čili i když se v oblasti vzdělávání dospělých, i když se v oblasti teorie andragogiky, pedagogiky neustále hovoří o rozvoji toho e-learningu, o tom multimediálním vzdělávání, o důležitosti toho distančního vzdělávání, tak ta potřeba, ta nutnost, ale i ta poptávka po té
prezenční výuce a potom prezenční vzdělávání tady stále ještě je velmi vysoká a do budoucna prostě bude. A netýká se to pouze těch skupin, které třeba nemají tu funkční gramotnost, nejsou schopni pracovat s počítačem. To s tím nemá nic společného, nebo jenom velmi úzce. Já zase třeba, tady jsme o tom hovořili, mám takovou krásnou zkušenost, když se hovoří o vzdělávání seniorů, tak právě se zdůrazňuje, je nutné to dostat přímo k těm seniorům. Je nutné, aby se každý mohl vzdělávat. A hovoří se o takzvaných virtuálních univerzitách třetího věku. Každý zná univerzity třetího věku, které probíhají na vysokých školách. Ale těch vysokých škol nebo těch univerzitních a vysokoškolských měst zase není tolik. A hovoří se o tom, že možnost toho kvalifikovaného, prestižního studia by měl mít každý, bez ohledu na to, jak daleko od toho univerzitního nebo vysokoškolského města bydlí. Proto se hovoří o té virtuální univerzitě třetího věku, která je založena na tom, že ty přednášky, ty kurzy, ty semináře tam mají e-learningovou podobu. Ale jak ty virtuální univerzity třetího věku reálně fungují? No tak, že těmi poskytovateli jsou nejčastěji právě ty knihovny, kluby seniorů, muzea a podobně. A funguje tím způsobem, že ty seniori se sejdou v jedné jediné místnosti, v jedné jediné přednáškové místnosti a tam ten e-learningový multimediální kurz se buď to promítá pomocí dataprojektoru, anebo se posadí do počítačové místnosti. Každý má před sebou svůj vlastní monitor, ale sedí pohromadě, sedí jako ta jedna učící se skupina, sledují ten elektronický kurz a až skončí, tak poté spolu diskutují, poté spolu řeší problémy, společně o tom hovoří a poté se společně seberou a jdou někam do té cukrárny, kavárny a podobně. Protože ten sociální kontakt, ten společenský kontakt je tady naprosto důležitý a zásadní a nepřekonatelný. Zkuste vymyslet nejčastější důvody, a to už je něco, co se týká už i těch knihoven, nejčastější důvody, proč se dospělí lidé nevzdělávají. Zeptáte se průměrného dospělého člověka v České republice. Vzděláváš se? Zúčastňuješ se nějakých kurzů? Zúčastňuješ se nějakých seminářů? A on vám odpoví ne. A vy se ho zeptáte, proč? Tak jaké jsou ty nejčastější odpovědi? Co byste vymysleli? Prosím. Takže tamhle zaznělo, nemám čas, tady zaznělo, nějak, já to zobecním, nějaké špatné vzpomínky na školu, špatné zážitky ze školy. Ještě něco? Nepotřebuji to, přesně, ano, nepotřebuji to. Ještě něco? Určitě, nezvládnu to, nebudu na to dost dobrý. Nechci. Ano, ano. Velmi časté. Ještě něco? Jedna odpověď, která je velmi, velmi důležitá, vždy se objevuje na prvních místech a tady ještě nezazněla. Finance. Finance. Jinak tady zazněly všechny ty důležité, podstatné věci. Já to jenom tak v rychlosti projedu. Opravdu nejčastější odpověď, proč se dospělí lidé nevzdělávají, je nedostatek času a nedostatek financí. Problém je v tom, že když vám dospělý člověk odpoví nedostatek času, tak vy z toho nic nepoznáte, zda ten čas skutečně nemá, protože pracuje 12-13 hodin denně, anebo doma má osmičlenou rodinu, kterou nestačí živit, o kterou se nestačí starat, anebo zda nedostatek času znamená, že no jo, ale já mám tamhle s kamarády bowling a tamhle jdu na ryby a tamhle jdu na golf a tamhle jedu na kolo a mně se to vlastně nehodí. Problémem poskytovatelů edukačních aktivit pro dospělé je, že ten vhodný čas není nikdy. Chcete vzdělávat dospělé a chcete se strefit do nějaké správné doby, chcete vybrat ten vhodný čas? Neexistuje nic takového, žádný čas není vhodný. Který čas je vhodný? Přes den? To jsou lidé v práci. Večer? Odpoledne? To jsou unavení. To jsou unavení po celodenní práci a chtějí být doma, chtějí si odpočinout. Večer? V žádném případě. Jsem doma s rodinou, anebo někde s kamarády. O víkendu, to nemyslíte vážně, víkend to jsou jediné dva dny volna, které můžu věnovat sobě, svým zájmům, své rodině. Pro dospělého člověka, když se nechce učit, když se nechce vzdělávat, když není dostatečně motivován, tak žádný čas není vhodný. Žádný.
A je to taková univerzální odpověď, která se objevuje tak často, že už se to potom dokonce objevuje v příručkách. Češi jsou líní, protože se nechtějí vzdělávat, protože tomu nechtějí věnovat dostatek času. V každém případě tady asi platí, že začátky, máte jako cílovou skupinu tu dospělou, obecně dospělou populaci, tak začátky kurzu někdy v 10 hodin dopoledne nebo i ve 2 hodiny odpoledne opravdu není ideální. To samozřejmě víme. Nedostatek peněz, to je velmi problematické. Tady bych chtěl říct jednu věc. Vzdělávání dospělých je velmi lukrativní záležitost. A vzdělávání dospělých stojí hodně, hodně peněz. Na druhou stranu, vzdělávání obecně je zbytný statek, bez kterého se většina lidí obejde. Teď, když je krize, roste nezaměstnanost, lidé se cítí ohroženi, tak na čem šetří? Nikoli na jídle primárně, nikoli na oblečení, ale první věc, na kterém se šetří, je kultura a vzdělávání. Firmy, podniky, jakmile klesá zisk, jakmile jsou nějaké problémy, tak na čem šetří? Benefity a vzdělávání a rozvoj zaměstnanců. Nedostatek peněz je tady velmi, velmi důležitý, velmi zásadní. Jenomže tady je problém. Je tady velký rozdíl mezi profesním vzděláváním a mezi zájmovým vzděláváním. Zájmové vzdělávání to je oblast, kterou z velké části poskytují organizace, které jsou nějakým způsobem dotovány, které jsou napojeny na nějaké finanční prostředky, na nějaké granty, na nějaké projekty, příspěvkové organizace a podobně. Je tady velmi paradoxní, že vy, když se zeptáte průměrného dospělého člověka, jsi ochoten za své vzdělávání platit, a týká se to oblasti toho profesního vzdělávání, toho profesního rozvoje, tak hodně často je odpověď ne. Proč? Je to vzdělávání, které se týká mé práce, které se týká mé profese, a to je přece v zájmu zaměstnavatele, aby on mě platil. Je v zájmu zaměstnavatele, aby on mě posílal na nějaké kurzy, na nějaké školení, na nějaké semináře a na nějaké workshopy. Takový průměrný zaměstnanec, má představu, že školení a tréninky by měl platit ten zaměstnavatel. A on v podstatě s tím nemá nic moc společného. Ale co se jedná o zájmové vzdělávání, tak to je přece něco, co se mě týká. To je něco, co mě zajímá. To je něco, do čeho já jsem ochoten investovat. Problém ale je zároveň v tom, že zároveň je to oblast, do které velmi výrazně pronikly ty evropské peníze. Což představovalo velké, velké pozitivum, ale začíná se to projevovat i jako velké negativum. V tom slova smyslu, že ty evropské peníze, ty fondy, ty projekty ohromným způsobem nakoply to vzdělávání dospělých, ohromným způsobem ho energetizovali. Stoupla tady účast na dalším vzdělávání, objevilo se velké množství seminářů, workshopů, objevilo se velké množství vzdělávacích institucí, což se ale právě teď začíná ukazovat jako kontraproduktivní. Kontraproduktivní v tom slova smyslu, že z toho trhu zmizelo velké množství vzdělávacích institucí, které byly třeba kvalitní, které byly dobré, které byly velmi dobré, ale neměly napojení na ty evropské peníze, neměly napojení na ty projekty a zkrátka nebyly konkurenceschopné, co se týká ceny. A problém dlouhodobý, který máme teprve před sebou, lidé si zkrátka odvykli za své vzdělávání platit. Odvykli si za své vzdělávání platit, protože velká část toho vzdělávání, zvlášť té oblasti toho zájmového, občanského vzdělávání, je buď to zadarmo, anebo je poskytována za minimální ceny. Je naprosto běžné, že se přihlásíte někam na nějaký kurz, na nějaký seminář a platí se tam zápisné v řádu 10 korun nebo 100 korun. Přihlásíte se na nějaký půlroční kurz a zaplatíte třeba 3 000. Ale to je dáno tím, že opravdu velké množství těchto aktivit je podporováno z těch evropských peněz, je podporováno z těch projektů. Já k tomu mám takový příměr. Všichni jsme věděli, že na konci roku 2012 přijde konec světa. Všichni to věděli a všichni s tím kalkulovali. My andragogové tvrdíme, že pro nás konec světa nastane na konci roku 2013, nejpozději na konci roku 2015, až přestanou téct ty evropské peníze. Až skončí to současné zúčtovací období, které končí v roce 2013, ale potom je tam ještě 2letá přechodná lhůta.
z toho trhu zmizí množství institucí, vzdělávacích institucí, které tam byly jenom a pouze proto, aby získali nějaké peníze, aby byly napojeny na ty finanční fondy. Mnoho těch institucí, včetně i některých právě knihoven, muzeí, kulturních domů, galerií a dalších, které teď se velmi angažují v oblasti vzdělávání dospělých a pořádají celou řadu kurzů a seminářů a přednášek a setkání, prostě protože jsou ty dotace, tak ve chvíli, až ty dotace přestanou, až ty peníze nebudou, tak to samozřejmě přestanou dělat. A lidé, kteří si navykli za to svoje vzdělávání platit minimální částky, tak ve chvíli, až ty částky budou odpovídat té realitě, až budou skutečně tržní, až budou odpovídat tomu trhu, tak prostě přestanou chodit. Přestanou se vzdělávat, přestanou na sobě dále pracovat. Tady je velká výzva třeba pro ty knihovny. Knihovny to jsou v podstatě komunitní zařízení. To jsou instituce, které mají místní příslušnost, které umí podchytit ty občany, umí podchytit tu komunitu. A tady prostě platí, že ve chvíli, když se podaří vytvořit tu skupinu účastníků, když se podaří ty lidi naučit, aby někam pravidelně chodili, když se je podaří přesvědčit, že to pro ně má smysl, tak ono se to stane součástí jejich života. Stane se to součástí jejich běžných aktivit a budou chodit i později. Já jenom abych zase uvedl dva konkrétní příklady. Je celá řada knihoven, která přemýšlí nad tím, jak přitáhnout mladé čtenáře, mladé účastníky, mladé klienty. Chodí tam staří lidé, chodí tam ti důchodci, chodí tam ti dospělí, chodí tam studenti, ale nechodí malé děti, pokud tam nepřijdou se školou. Jakým způsobem je motivovat k tomu, aby chodili sami, aby si na tu knihovnu zvykli? No a hodně knihoven zavádí takové projekty, semináře, setkání, aktivity prarodičů s vnoučaty. Dědeček, babička a vnoučata. A mimo jiné kalkulují s tím, že zkrátka chodí tam ti seniori, chodí tam ti důchodci, ty jsou zvyklí chodit a začnou sebou brát i ta svoje vnoučata. Na nějaké přednášky, na nějaké hry, na nějaké soutěže, na nějaké aktivity. A ty děti, ty malé děti, si tam navyknou chodit. Uvědomí si, že ta knihovna je místo, kde se děje spoustu zajímavého, kde je mnoho zábavy, kde není to v podstatě žádné sterilní prostředí a mohou si zvyknout na to, aby tam chodili i později, aby tam chodili sami, aby tam chodili dobrovolně. Další příklad vzdělávání seniorů. Hovoří se o tom, jak je nutné vzdělávat ty seniory, jak je nutné vzdělávat ty starší lidi. Ještě před nějakými 10 lety, když někdo chtěl organizovat nějaké vzdělávací aktivity pro seniory, tak bylo slýchávat nářky, nemáme dostatek zájemců, nemáme dostatek účastníků, nechtějí nám chodit, jak je vůbec máme motivovat, jak je máme přitáhnout. Teď stále častěji slýchávám, nevíme, jak se jich zbavit. Vytvořila se zkrátka určitá skupina těch seniorů, těch aktivních důchodců, kteří chodí na ty přednášky, navykli si chodit na ty přednášky, navykli si chodit na ty aktivity a chodí úplně na všechno, co se jim nabízí. Úplně na všechno. A ve chvíli, když už třeba té knihovně dojde zásoba těch přednášek, dojde zásoba těch témat, které by mohla nabídnout a v podstatě už jí nezbyde nic jiného, než začít znova od začátku, ta samá témata, ty samé přednášky, tak tam ti důchodci chodí třeba 2x, 3x, 4x na to samé. Protože jiná nabídka prostě není, jiná možnost není, ale pro ně je to nějaká aktivita, pro ně je to něco zajímavého, pro ně je to prostě životní program, pro ně je to součást života. Ve chvíli, kdy se vám zkrátka podaří vytvořit takovou komunitu, takovou skupinu, která si navykne se zúčastňovat, navykne si chodit, když se vám zkrátka podaří navázat ty jedince na tu knihovnu, tak to už potom i do budoucna perspektivně funguje mnohem, mnohem lépe. Takový zážitek ve Frýdku Místku funguje senior gymnázium. Senior gymnázium, což je něco, jako jsou univerzity třetího věku, tak je gymnázium pro seniory, kde ty seniori chodí opravdu několik let tam jakoby studují, chodí tam na ty přednášky a celý ten několikaletý cyklus je ukončen jakoby maturitou
a kde získají jakoby maturitní vysvědčení, oficiálně se jim to předá a podobně. To je taky nesmírně důležité, protože samozřejmě zvlášť u těch seniorů, ale i u těch dospělých, takové ty oficiality, podpoření, zdůraznění toho statusu a toho úspěchu je nesmírně důležité. Slavnostní předávání nějakých osvědčení, maturit, promoce a další věci. No a tam chci říci, že mě vyprávěla organizátorka toho senior gymnázia, že tam přibývá těch účastníků, kteří tam chodí třeba ty 2-3 roky, nevím, jak přesně dlouho to funguje, jak přesně dlouho to trvá. A ve chvíli, kdy se přiblíží doba té maturity, tak najednou zmizí. Najednou o nich nikdo neví a přestanou tam chodit. A na začátku školního roku, až začíná první ročník, tak oni se tam opět objeví a zapíší se do prvního ročníku a chtějí chodit znova ty další 3 roky. A když se tohle stávalo stále častěji, tak se jich ptali, proč? A ta odpověď byla naprosto jednoznačná. Tady nic jiného není. Tady žádná jiná nabídka není, my nemáme kam jinam chodit. No a ve chvíli, kdy my jsme nešli k té maturitě, nemáme tu maturitu, tak vy nás musíte zapsat zpátky do toho prvního ročníku a musíme to studovat znova od začátku, abychom se k té maturitě dostali. A když se takhle do toho 3letého cyklu zapsali 2x za sebou, tak potom už tam pro ně udělali něco takového jako čestná maturita, že jim udělali ten diplom, dali jim ho do ruky, slavnostně jim ho předali a neřekli jim to a mysleli si, vás už nechceme vidět. Zase to nechte někomu jinému. Ale tady chci hovořit o tom, že samozřejmě něco jiného je to, pokud je to knihovna ve velkém městě, pokud je to knihovna v nějakém centru, kde ta nabídka je velmi, velmi široká, kde ty možnosti, kde těch možností je nepočítaně. A něco jiného je, pokud se jedná o nějakou menší knihovnu, někde na periférii nebo v nějakém menším městečku, kde ta zkrátka ta nabídka není. Tak tady ta možnost vytvořit tu skupinu, vytvořit tu komunitu, vytvořit si ty účastníky, kteří by byli motivováni, kteří by k vám chodili, tak samozřejmě se od sebe liší. A ve chvíli, když se i té knihovně v tom velkém městě, kde ta nabídka je široká, podaří vytvořit tu komunitu, podaří vytvořit tu skupinu, tak má vyhráno. Tady, když o tom mluvíme, já jsem viděl takový hezký graf, který vyjadřoval, kolik v České republice funguje institucí poskytujících služby v oblasti vzdělávání dospělých. Je to graf, který je zhruba 10 let starý, někdy z přelomu 90. let a nového milénia. Myslím si, že od té doby se to zase až tak výrazně nezměnilo. A na tom grafu, z toho grafu vyplývalo, že zhruba 40% veškeré nabídky vzdělávání dospělých je poskytováno v Praze. 40%. Když tomu přidáte ještě Středočeský kraj, tak jsme se dostali přes 50%. A když jsme se pohybovali v některých takových oblastech, jako je třeba Severomoravský kraj nebo Severočeský kraj, tak tam jsme se mohli pohybovat třeba na úrovni nějakých 5%. Ta distribuce toho vzdělávání, ta distribuce té nabídky je velmi, velmi nerovnoměrná. Velmi, velmi nerovnoměrná. Což zase pro knihovny představuje tu velkou výhodu, že tady ta síť těch knihoven už od první republiky je velmi hustá, jedna z nejhustších v Evropě, velmi, řekl bych, dobře posazená a tradiční a tady ta přístupnost je, myslím, velmi, velmi dobrá. No, napadlo by vás, jenom se vás zkusím zeptat, když vezmete dospělou populaci v České republice, to znamená dospělého člověka od nějakých těch 15 do nějakých těch 65, necháme stranu důchodce, necháme stranu děti, tak ze všech dospělých obyvatel České republiky, kolik si myslíte, že se vzdělává? Kolik si myslíte, že se pravidelně vzdělává? Kolik procent? Veškeré dospělé obyvatelstvo České republiky, tak kolik procent z toho se pravidelně vzdělává? Zkuste tipnout. 8, 5, 10. Líbí se mi, že jste velmi střízliví a velmi racionální. Skutečně to tak odpovídá. Existuje něco takového jako evropský výzkum, evropské šetření, které pravidelně každý rok ve všech zemích Evropské unie provádí výzkum účasti na další vzdělávání a za to poslední číslo, které je platné pro Českou republiku, je 10,8%. 10,8% dospělých občanů, ale všimněte si té poslední věty, kteří se zúčastnili vzdělávání v posledních 4 týdnech před konáním šetření.
Neptejte se mě proč. Je to prostě evropská metodika. A ptají se, zúčastnili jste se nějakého vzdělávání za poslední 4 týdny? A probíhá to 2x ročně. Tady samozřejmě, když jsme se ptali, co to má za smysl, proč za ty poslední 4 týdny, tak ta odpověď byla naprosto úžasná. No protože samozřejmě je dokázáno, že když se člověk zúčastní nějakého vzdělávání, nějakého školení, tak po měsíci už zapomene, co se tam naučil, po měsíci už zapomene, co se tam říkalo, po měsíci už se mu to prostě vypaří z paměti, tak nemá cenu statisticky podchycovat účast na nějakém vzdělávání, které je starší než ty 4 týdny. Samozřejmě, že je to nesmysl, samozřejmě, že je to hloupost. Ale prostě je to jednotná metodika, která se provádí v celé oblasti, v celé Evropské unii. Ukážu vám takový graf, podívejte se na toto červené, to je Česká republika. Zelené, to jsou původní země Evropské unie, E15, a modré, to je E27. A podívejte se na vývoj České republiky. Česká republika byla dlouhodobě, co se týká té účasti na vzdělávání dospělých, velmi, velmi pod průměrem. Ten zlom přišel v roce 2011, kdy ten nárůst byl největší v celé Evropě. Žádná jiná evropská země nevyskočila takovým způsobem o takový rozdíl jako právě Česká republika. Teď za ten rok 2012 následoval určitý pokles, ale velmi, velmi pozvolný a stále ještě jsme nad průměrem Evropské unie. Čím je to způsobeno? Tak těch důvodů je mnoho, ale jedním z těch hlavních důvodů jsou právě ty peníze. Ty evropské peníze, ty fondy, ty možnosti napojit se na ty evropské peníze a organizovat ty vzdělávací aktivity, které potom pro ty cílové účastníky jsou zadarmo anebo za opravdu minimum. Já už jsem se dokonce setkal s tím, že třeba firma chtěla vzdělávat své zaměstnance a protože tady neexistuje žádný informační systém, tak vypsal jako výběrové řízení. Chceme vzdělat své zaměstnance v té sféře, v tom a tom tématu, tolik a tolik zaměstnanců a teď vzdělávací instituce nabídněte nám své služby. A kritérium 90% cena, 10% kvalita například. Naprosto běžné. A vyhrála ne ta vzdělávací instituce, která nabídla nejnižší částku. To ne. Vyhrála vzdělávací instituce, která nabídla částku nula. Řekla, my to pro vás uděláme zadarmo. Proč? Protože je to součást našeho projektu a my si to vykážeme jako nějaký pilotní projekt, my si to vykážeme jako nějakou tu projektovou aktivitu a jediné, co po vás chceme, dostatečný počet podpisů na prezenční listinu. Nic jiného nechceme. Potom to probíhalo tím způsobem, že tam kolem té budovy pobíhali lidé a s prezenční listinou a scháněli na papír dostatečný počet podpisů, aby to mohli vykázat ke kontrole. To je velký problém vzdělávání dospělých v České republice. Velký problém. Podívejte se na to. Je to poměrně aktuální, čerstvý z loňského roku výzkum Českého statistického úřadu, co se týká vzdělávání dospělých. Kolik lidí se zúčastnilo, kolik dospělých lidí se zúčastnilo neformálního vzdělávání. Neformální vzdělávání, to jsou právě ty věci mimo školy. Podnikové vzdělávání, komerční vzdělávání, zájmové vzdělávání, občanské vzdělávání. A podívejte se na to. Problém je v tom, že my, když hovoříme o vzdělávání dospělých, hovoříme o těch účastnících, tak my musíme zkrátka vzít v úvahu, že co se týká dospělých v České republice, tak se jich vzdělává minimum. Ti, kteří se zúčastňují toho vzdělávání, ti, kteří chodí na ty přednášky, ti, kteří chodí na ty kurzy, tak v žádném případě nepředstavují nějaký reprezentativní vzorek populace České republiky. Jsou to prostě lidé, kteří jsou specifičtí. Jsou to lidé, kteří vykazují určité vlastnosti. A těmi vlastnostmi jsou jednak věk, většinou jsou to lidé mladší. Proč? Protože mají ještě dostatek zájmu, dostatek aktivity, dostatek volného času. A potom lidé starší, důchodci. Protože zase mají ten volný čas, je to náplň toho programu. Co v oblasti vzdělávání dospělých hraje velmi významnou roli, to je výše vzdělání. Zvýší vzdělání, stoupá účast na dalším vzdělávání. Těch lidí, kteří mají základní vzdělání a dále by se vzdělávali, je minimum. Jedinců, kteří mají výuční list a dále se vzdělávají, je minimum. Pokud necháváme stranou takové věci, jako jsou rekvalifikační kurzy a podobně. Maturantů už je naprostá většina.
vysokoškoláci prakticky všichni. Problém je samozřejmě v tom, že my žijeme v situaci, že v České republice neustále se zvyšuje ta kvalifikační úroveň. Nechci říct vzdělanostní úroveň, ale kvalifikační úroveň. Kolik v současné době v České republice, když vezmete veškerou populaci České republiky, kolik procent z toho má vysokoškolský titul? Kolik je u nás v České republice vysokoškoláků? Kolik procent? 15? 30? Tak je to něco mezi, teď zrovna aktuálně se pohybujeme někde mezi 17 a 18 procenty. Před nějakými 20 lety to bylo někde kolem 4 %. Každým rokem vysoké školy vychrlí 80 tisíc absolventů. 80 tisíc absolventů, ne 80 tisíc studentů, 80 tisíc absolventů. Kolik je v současné době v České republice vysokých škol? No, přes 70, nějakých 76 plus minus. Prakticky 80% lidí, kteří získají maturitu, tak pokračuje ve svém studiu na vysoké škole. Ve vaší generaci, vy už se svou vzdělanostní úrovní a kvalifikační úrovní, vy už se vyrovnáte vaší generaci, která vyrůstala na západě. Vy, co se týká té úrovně vzdělání, kvalifikační úrovni, tak vy už jste na tom stejně jako Němci, jako Francouzi, jako Angličani, jako Dánové a další. Mezi vámi ve vaší generaci už jsou prostě skoro 3/4 lidí, kteří pokračují ve svém studiu v nějaké úrovni terciárního vzdělávání. Co to znamená? Znamená to, že každým rokem přibývá lidí, přibývá další procento k té vysokoškolské vzdělané populace. Znamená to, že to vysokoškolské vzdělání znamená stále méně a méně a méně. A vypovídá to stále méně a méně. Vysokoškolský titul už nepředstavuje nějaký nástroj, nějaký výtah ke kvalitnějšímu místu, k úžasné kariéře, k nadprůměrnému platu, ale bohužel vysokoškolský titul už přestává i něco vypovídat o tom, zda jedinec je vzdělaný nebo není vzdělaný, přestává něco vypovídat o jeho úrovni. Jenom tak nechci vás demotivovat, ale od té doby, co tady vypukla ta krize, nevím, zda se tomu dá říkat krize, od toho roku 2009, která je to ta skupina, u které nejvíce narostla nezaměstnanost, u které se ta nezaměstnanost nejvíce zvýšila. Jsou to absolventi ve věku 19 až 24 let. Ono se říká, nejvíce ohrožení nezaměstnanosti jsou ty starší zaměstnanci, zaměstnanci ve věku 50+. Ano, to je pravda, tam ta nezaměstnanost je vysoká, ale ta byla vysoká už předtím. Ale za ty 3 roky se nezaměstnanost absolventů do 24 let zdvojnásobila. Nezaměstnanost absolventů byla vždy, byla vysoká, ale byla krátkodobá. Prostě trvalo měsíc, 2, 3, než si absolvent vysoké školy, nebo vůbec než si absolvent školy našel práci. Dnes se stává čím dál tím častější, že absolvent i vysoké školy je bez práce půl roku, je bez práce 3/4 roku, je bez práce rok a déle. Dlouhodobá nezaměstnanost absolventů vysokých škol se stává realitou. Proč? Druhá skupina, která byla nejvíce postižena tou nezaměstnaností. Tou první skupinou byli ti mladí lidé, absolventi 19 nebo 20 až 24 let. A ta druhá skupina, která byla nejvíce postižena nezaměstnaností, kde ta nezaměstnanost stoupla o 75%, to znamená o 3/4, byli absolventi ve věku 25 až 29 let. Jsou to právě absolventi škol, kteří teď jsou tím nejvíce postiženi. A tak ono je to logické. Firmy šetří a chtějí hotové pracovníky. Chtějí zaměstnance, kteří mají praxi, kteří mají zkušenosti. Dříve stačilo, že člověk přišel a řekl, jsem mladý, mám vysokou školu, umím anglicky a chci nástupní plat 30 tisíc. Naprosto bez problému. Dnes anglicky už umí skoro každý, s počítačem už umí taky skoro každý,
Vysokou školu už má taky skoro každý a na to mládí už se dnes tolik nehraje. To už není, tak to už není v podstatě ten kvalitní faktor. Dostáváme se do té situace, to jsem trochu odbočil, dostáváme se do té situace, že člověk absolvuje školu, střední školu nebo vysokou školu, má tu kvalifikaci, má to vzdělání, nemá praxi a zaměstnanec ho nevezme, protože nemá tu praxi. Člověk je bez práce půl roku, tři čtvrtě roku a nejenom, že pořád ještě nemá tu praxi, ale pomalu mizí i to jeho vzdělání, mizí ten jeho kvalifikační potenciál. Ale to jsem trochu odbočil. Já chci jenom říci, chtěl jsem se vrátit k tomu, že co se týká té účasti na dalším vzdělávání, tak stoupá s vyšší vzdělání. Ale ono bohužel, to, že dneska někdo má vysokou školu, to, že dneska vůbec má někdo nějaké vzdělání, tak o tom jedinci samotném to vůbec nic neříká. Jenom zase tady, když se podívejte, to je z hlediska věku. To je z hlediska věku a opravdu se dá říci, že co se týká těch lidí, kteří se u nás vzdělávají, tak jsou to především ti mladší, jsou to především ti výše vzdělaní, jsou to především zaměstnanci. Jsou to především zaměstnanci, když srovnáte z hlediska sociálního postavení, tak nezaměstnaní se příliš nevzdělávají. Osoby samostatně výdělečně činné se také příliš nevzdělávají. Zaměstnanci se vzdělávají. To je ta cílová skupina. To jsou ti lidé, kteří budou chodit na ty přednášky, to jsou ti, kteří budou chodit na ty vzdělávací aktivity. Zaměstnanci. No. Tohle, když dovolíte, přeskočím. Tady současná situace vzdělávání dospělých v České republice. Já si tady dovolím zase ocitovat z toho abstraktu, který tady je. Ve všech těchto koncepcích se snaží najít si a vybudovat postavení knihovna. Jak ale vzdělávat dospělé bez pedagogického minima? Jak vzdělávat dospělé bez zkušenosti, bez kvalifikace? Umíme to vůbec? Je to velmi jednoduché. Řekněte mi, v České republice, kdo může vzdělávat dospělé? Jaké jsou kvalifikační požadavky? Co vy musíte splnit na to, abyste mohli vzdělávat dospělé, abyste se mohli živit jako lektor, jako přednášející? Jakou máte představu? Jaké jsou tady ty standardy profesní? Co musíte splnit? Kdo u nás může vzdělávat dospělé? Prosím? Kdo? Máte nějakou představu? Přesně tak. Nemusíte umět vůbec nic, nemusíte mít absolutně žádnou kvalifikaci, vy nemusíte být ani gramotní v podstatě. Vy pokud chcete učit děti, nemusíte je učit ve škole, stačí, když budete chtít vést nějaký kroužek, družinu nebo něco podobného, tak vás k těm dětem ani nepustí, pokud nebudete mít nějaký certifikát, pokud nebudete mít nějakou školu, pokud nebudete mít nějaký kurz, pokud nesplníte nějaké kvalifikační požadavky, ale pokud chcete vzdělávat dospělé, tak nemusíte mít žádnou praxi, žádné zkušenosti, žádnou kvalifikaci, žádné vzdělání, nic. Je to volná, jak říkal kolega, je to volná živnost. Musíte být dospělí, musíte být svéprávní, aspoň natolik gramotní, abyste podepsali nějakou tu žádost a to je všechno. Chcete si založit nějakou vzdělávací instituci pro dospělé, nějaké republikové centrum vzdělávání dospělých? Nikdo nebude zkoumat vaše kvalifikace, nikdo. Ale to je problém. Neexistují tady žádné standardy, neexistují tady žádné profesní kurzy. Vy pokud chcete navázat nějak spolupráci s nějakými lektory, s nějakými přednášejícími, s nějakými odborníky, vy nemáte šanci, jak něco předem zjistit o jejich kvalitě, jak předem něco zjistit o jejich úrovni. Existují tady nějaké certifikáty, ale ty jsou profesní, určené třeba pro určitou firmu nebo pro určitou oblast, jazykové vzdělávání, počítačové vzdělávání. Ale jinak nemáte šanci předem cokoliv zjistit. Jediné, co v České republice funguje, je šeptanda. Tamhle ten mi vyprávěl, že měl dobrou zkušenost s tamhletou školou. A tenhle ten vyprávěl o tom, že tenhle lektor je celkem dobrý. A tamhle na tu školu určitě nechoď. A tohle a tamhle to. Šeptanda. Neexistuje tady žádný systém. Neexistují tady žádné informační zdroje. Neexistuje tady žádné hlídání kvality. Neexistuje tady žádný legislativní rámec. U nás po roce 89 se řeklo, že co se týká vzdělávání dospělých, tak stát nebude zasahovat do těch oblastí, kde ho může zastoupit nějaká jiná instituce.
a vzdělávání dospělých, tam ho může zastoupit trh. Ty vzdělávací instituce, ti lektoři, kteří jsou kvalitní, tak se na tom trhu práce, tak se na tom trhu udrží. Ti, kteří nejsou kvalitní, tak prostě o ně zájem nebude. Jenomže ono to nefunguje. Na tom trhu nezůstali ti lektoři a ty vzdělávací instituce, které jsou nejkvalitnější. Ale z velké části ti, kteří jsou nejlevnější. A teď je samozřejmě problém. Problém s tím, že ona na jednu stranu se zvyšuje ta vzdělanostní úroveň té populace. Zvyšují se nároky těch dospělých na to vzdělávání. Zvyšují se nároky na to, co očekávají. Zvyšují se nároky na technické vybavení, na úroveň toho vzdělání, na úroveň té organizace. A přitom vy nemáte šanci, jak předem tu kvalitu zajistit, jak předem něco zjistit o kvalitě třeba těch vystupujících. Já tím chci říct si, ještě před pár lety stačilo, chtěli jste udělat nějaký seminář pro ty seniory? Úplně stačilo, když jste sehnali nějakou místnost, nějakou zasedačku, sehnali nějakého odborníka na Egypt, na středověk, nebo já nevím, na Nový Zéland. Postavili jste je před ty seniory, postavili jste je před ty dospělé, on jim tam hodinu a půl vykládal a oni byli spokojení. Občas se tam pustila nějaká prezentace nebo nějaké obrázky a bylo to v pořádku. To už teď nestačí. Lidé jsou zvyklí úplně na něco jiného. S rozvojem těch moderních komunikačních technologií už i ty seniori, už i ti důchodci požadují, aby to bylo zajímavé, aby to bylo atraktivní, aby to bylo pro ně atraktivní. No ale vy nemáte šanci, jak předem sehnat ty odborníky. Vy nemáte šanci, když budete pracovat s nějakým lektorem, předem zjistit, zda je dobrý nebo zda není dobrý. Zda to umí nebo zda to neumí. Když budete chtít navázat spolupráci s nějakou institucí, nedozvíte se o ní vůbec nic. Protože už se blížíme ke konci, tak já bych se vás chtěl zeptat na jednu věc. Když zůstaneme u těch knihoven, knihovna, která chce realizovat nějaké vzdělávací aktivity, knihovna, která chce vzdělávat, knihovna, která chce pořádat nějaké ty kurzy, semináře, napadlo by vás, knihovna jako tradiční instituce, jaké může mít přednosti, jaké může mít výhody oproti těm vašim v uvozovkách konkurentům, jako jsou komerční vzdělávací instituce, jako jsou ty ostatní poskytovatelé vzdělávání dospělých. Napadlo by vás pár výhod a pár nevýhod, pár pozitiv a pár negativ, pár předností a pár problémů, s kterými se knihovny musí potýkat, když chtějí pořádat vzdělávací akce, když chtějí fungovat jako centra nebo jako instituce dalšího vzdělávání? Zkuste mi vymyslet pár výhod knihoven a pár nevýhod knihoven. Mají prostor. Dobře, prostor. Ta dostupnost, ta rozšířenost, ta síť je velmi hustá. Určitě. A tady bych ještě k tomu navázal nejenom síť těch institucí, těch budov, těch knihoven, ale zároveň na rozdíl od mnoha jiných oborů knihovníci spolu mluví, knihovníci spolu hovoří a setkávají se a předávají si ty zkušenosti, předávají si ty informace. Takže i ta mezilidská, ta profesní síť je tady velmi hustá a velmi, velmi aktivní. Když jedna knihovna něco vyzkouší a podaří se jí to, tak za půl roku už to dělá 50 dalších knihoven, protože si to navzájem předají, navzájem si o tom spolu řeknou. Tak co dále? To komunitní zaměření, to zaměření na tu komunitu, na tu skupinu, určitě, ano. Ještě něco? Co se týká té cenové konkurenceschopnosti, tak jednoznačně. Nejsou to podnikatelské subjekty, které by museli primárně myslet na zisk. Co dále? Třeba nějaká negativa, nějaké problémy. Chcete vzdělávat, chcete pořádat kurzy, chcete pořádat přednášky, semináře, s čím se vy jako knihovně s čím se můžete potýkat?
kde mohou být. A vzpomeňte si, jak jsme hovořili o těch bariérách té účasti na dalším vzdělávání. Finance, vůbec na zorganizování těch aktivit, zaplatit toho lektora případně. Já sice mám prostory, to máte pravdu. Teď je otázka, zda ty prostory mám dostatečně vybavené, zda jsou tam nějaké ty moderní technologie a hlavně zda ty prostory jsou skutečně vyhovující pro to, abych tam mohl pořádat nějaké ty vzdělávací akce. Znova říkám, mám teď třeba tady zkušenost z Brna v Dietrichštejnském paláci, když se pořádal nějaký kurz nebo nějaký workshop vzdělávání seniorů a v tom krásném barokním paláci se to ale pořádalo ve druhém patře, kdy každý, kdo se chtěl zúčastnit, tak musel vylézt do druhého patra po těch schodech a potom šel tou dlouhou barokní chodbou dozadu do té místnosti, kde se to pořádalo. Pro ti, kteří se chtěli něco dozvědět o tom vzdělávání seniorů a byli v tom seniorském věku, to byla velmi velká bariéra, velmi velká překážka, ty už se tam nevrátí příště, co se týká takového workshopu. Říká se, že třeba, aby se člověk cítil pohodlně, aby se student cítil pohodlně, tak co se týká židle a stolu, tak by měl mít k dispozici prostor 50x80 cm. 50x80 cm. A teď si představte člověka, který třeba už opravdu má nějaké problémy s pohybem, který už je v tom starším věku a nutíte ho, aby hodinu a půl seděl na nepohodlné dřevěné židli, kde si nemůže natáhnout nohy, kde se nemůže pohnout, protože to vrže. A další věci. Osvětlení, dostatek denního světla. Představte si jedna věc, která je velmi důležitá právě z hlediska toho věku a z hlediska toho učení. Čím je člověk starší, tak se zkracuje nebo zhoršuje se schopnost koncentrace, zhoršuje se schopnost soustředění. Proč? Protože mimo jiné se zhoršuje prokrvování organismu. Mozek je nejnáročnější, energeticky nejnáročnější orgán. Čím méně dostává okysličeného kyslíku, tím dříve je unavený, tím menší podává výkon. Představte si, že tady v této místnosti by se pořádala univerzita třetího věku, by se teď za této situace pořádaly přednášky pro seniory. V této atmosféře, která je docela teplá, je tady docela, i když je vypuštěná klimatizace, tak je to tady relativně vydýcháno. Nám to nevadí. Ale čím je člověk starší, tím je na takové věci háklivější. Protože tím je u něj zhoršeno to okysličování toho mozku. To znamená, tím kratší dobu se udrží soustředění, tím kratší dobu se udrží v koncentraci. Která knihovna má k dispozici prostor, který je přirozeně dostatečně osvětlený, je tam přirozená klimatizace, není tam vydýcháno, není tam vedro, dá se to regulovat. Ne každá knihovna je k dispozici něco takového má. Ve chvíli, kdy já se zúčastním nějaké přednášky, kde ji hodinu a půl protrpím, protože bude špatný lektor, protože tam bude vedro, protože se mě bude špatně sedět, protože tohle, protože tamhle to, tak já už tam příště nepřijdu. Něco jiného je vzdělávání dospělých a něco jiného je vzdělávání pro dospělé. Já můžu mít spoustu nápadů, já můžu mít spoustu motivace, spoustu energie a vůle. Já budu pořádat ty přednášky, já budu pořádat ty kurzy. A když prostě na to nemám podmínky, když na to nemám ty schopnosti, když na to nemám tu odbornost, tak ono to může být velmi, velmi kontraproduktivní. Já, protože musíme končit, tak já tedy tady promítnu to, co nejčastěji zaznívá, když hovořím právě s knihovníky, když vedu workshopy pro ty knihovníky, kteří reálně ty vzdělávací aktivity pořádají. Tak ta nejčastější pozitiva. Zaznělo to tady. Tradice, zázemí, dostupnost, začlenění do komunity, serióznost, neziskový charakter, nadšení, vytvořené sítě. Zaznělo to tady. Když už nic jiného, tak ty knihovny mají takový ten věhlas, mají tu prestiž. Já jako účastník, když půjdu někam na nějakou přednášku do knihovny, tak očekávám, že to bude kvalitní. Že to bude dobré, protože to prostě pořádá knihovna. A ta knihovna má tu prestiž, má ten věhlas. To zázemí, ta dostupnost, to přesně tady zaznělo. Serióznost, neziskový charakter, nadšení. Je čím dál tím více knihoven, které jsou prostě nadšeny, chtějí se zapojovat, chtějí být aktivní, zapojení do té místní sítě. Bohužel těch negativ, těch překážek je poněkud více. Tak, jak zaznívá od těch, kteří to skutečně dělají a kteří to skutečně realizují.
amatérismus, nesystémovost, nekoncepčnost, nedostatek financí, udržitelnost. Ono je sice hezké, že seženu nějakého kvalitního lektora, že se mi podaří uspořádat nějakou přednášku, nějaký seminář, ale udržet to, udržet pohromadě tu skupinu, udržet to dlouhodobě, to je problém. Nevhodné prostory a vybavení, bohužel. Prostě ne všechny knihovny jsou nově rekonstruovány, ne všechny knihovny mají k dispozici takové prostředí, aby bez problémů se tam ty přednášky mohly konat. Ty děti, ti mladí, ty vám vydrží hodinu a půl sedět, třeba i stát na jedné noze. Dospělí ne. A čím jsou starší, tím je to větší problém. Nebo další cílovou skupinou, o které se teď hovoří, jsou třeba matky s malými dětmi. A takovým trendem je pořádání přednášek, workshopu, které jsou určeny právě primárně pro matky s malými dětmi, které jsou na té rodičovské dovolené. Přijede tam ta matka, má s sebou ty dvě děti, odloží je do vedlejší místnosti, kde se o ně někdo postará a ona v klidu si může říci, 2 hodiny mám volno, 2 hodiny a zúčastní se tam nějaké té přednášky, zúčastní se tam nějakého toho workshopu. Máte takové prostory, kde ty děti mohou být? Máte takové možnosti? Máte zaměstnance, kteří se o ty děti 2 hodiny postarají? Nedostatek vhodných lektorů, to jsem říkal, a prostě nevhodný lektor to může zabít. Tady je prostě problém v tom, že stále ještě panuje představa, že ten, kdo něco umí, nebo ten, kdo má nějaké vědomosti, kdo je odborník na nějakou oblast, takže o tom může přednášet. Ale on to prostě tak není. Já můžu být velký odborník na středověk, ale můžu přednášet tak, že to bude nezajímavé, nezáživné a po půl hodině ty posluchače ubiju k smrti. Něco jiného je odborník na určitou oblast a něco jiného dobrý lektor. A dobrého lektora sehnat, dobrého lektora najít a přemluvit ho, aby pro vás učil za z jeho pohledu směšnou minimální částku, to je to umění. Protože není problém, že opravdu kvalitní a profesionální lektor, ale to se pohybujeme v oblasti toho profesního vzdělávání dospělých, tak si za přednášku, za workshop řekne částku, která se pohybuje v řádu 10 000. A vy můžete nabídnout maximálně pár tisíc. To už je potom o těch osobních vztazích, to už je o tom, koho najdete a jak ho umíte přemluvit. Podléhání trendům. To je taky problém, že jsou určité knihovny, které chtějí být in, které z něco se objeví a chtějí to v každém případě vyzkoušet. Chtějí jít do toho, ale neumí to, nemají na to ty zázemí, nemají na to zkrátka ty teoretické podklady a ten teoretický background. A to už potom může být velký problém. Zpochybňována role knihoven jako vzdělávacích institucí. To je velmi časté. Mají knihovny vůbec vzdělávat? Jsou knihovny vůbec vzdělávací instituce? Knihovny, ať si půjčují ty knížky, ať mají přístup k internetu, ať poskytují ty informace, ale to vzdělávání, ať nechají těm institucím, které jsou na to specializovány, které to skutečně umí, které na to mají odborníky, které na to mají podklad. Diagnostika cílových skupin a čím to zakončíme? Přecenění vlastních možností. Jak už jsem říkal, a tím to zakončím, vzdělávání dospělých je velmi lukrativní a velmi zajímavé. Každý by chtěl vzdělávat dospělé, ale zkrátka ne každý to umí. Ne každý na to má zkušenosti, ne každý na to má vědomosti, ne každý na to má podmínky. Vy, než si vůbec rozhodnete uspořádat nějakou přednášku, nějaký kurz, tak vy byste měli udělat několik věcí, rozmyslet se. Budeme to umět? Máme někoho z našich zaměstnanců, kdo se v tom vyzná, kdo to organizačně zabezpečí, kdo to bude umět. Máme na to dostatečně vhodné podmínky, prostory, technologie, dostupnost, čas a další věci. A za třetí, a to je velmi důležité, pro koho my to vlastně chceme pořádat? Kdo bude ta cílová skupina? Kdo budou ty účastníci? Budeme vycházet z toho obsahu, prostě uděláme přednášku, já nevím, francouzský král František I. a jeho doba. Uděláme přednášku a budeme čekat, kdo přijde, kdo se objeví. A nebo se budeme snažit zaměřit na nějakou konkrétní cílovou skupinu. Třeba vysokoškolští studenti, třeba matky s malými dětmi, třeba seniori, důchodci, třeba tihle, třeba pouze občané, kteří bydlí v této čtvrti a podobně.
To první je samozřejmě podstatně jednodušší. Podstatně jednodušší, ale méně efektivní. Protože tady platí, čím homogenější je ta skupina, čím jednolitější, podobnější je ta skupina, tím kvalitnější je to vzdělávání, tím lépe se jim dokážu přizpůsobit a většinou s tím z toho mají i podstatně lepší dojem. Čím je ta skupina různorodější, tak to je ten problém, že já když hovořím pro účastníky nějaké přednášky, kde je volný přístup, kde je 20, 30, 40 lidí, každý pochází z jiného prostředí, je různého věku, různého očekávání, tak já nemluvím k někomu z nich, já mluvím do zdi. Já mluvím pro takového toho průměrného účastníka. A můžu jenom doufat, že někdo z nich si z toho něco vezme. Někdo si z toho něco vezme, někdo ne. Čím máte jednolitější tu skupinu, tím je to lepší, tím je to efektivnější, tím z toho mají lepší pocit a tím zároveň stoupá i ta šance, že se tam vytvoří nějaké ty vazby a že přijdou i příště, že budou chodit dále, že se podaří vytvořit tu komunitu, že se podaří vytvořit tu skupinu, která se začne nabalovat a která bude chodit pravidelně. Čím maximalizujete ty možnosti, aby se tam ty vazby vůbec vytvářely. To je to, co je tady ta diagnostika cílových skupin. Zkuste se zaměřovat na konkrétní cílové skupiny. Nevycházejte z toho obsahu, nevycházejte z toho tématu, ale vycházejte primárně z těch účastníků. Na koho vy se vlastně chcete obracet? Pro koho vy chcete přednášet? A tím, když budete vycházet z té cílové skupiny, tak mnoho těch problémů, které tady jsou uvedeny, tak bude minimalizováno. Tak. A protože už opravdu je čas, tak ta poslední otázka, ptejte se. Cokoliv vás napadne. Prosím. Mám zkušenosti v tom slova smyslu, že je poměrně velká podpora občanského vzdělávání, kde jsou právě jednak kurzy zaměřené na cizince, na imigranty, kteří tady žádají o trvalý pobyt a jednak na nějaké etnické menšiny. A mám s tím zkušenosti spíše neúplně ideální z hlediska právě té motivace těch účastníků. Většinou ta efektivita není příliš vysoká, aspoň co byla moje vlastní zkušenost. Ale to už je potom velmi individuální, to se odvodí od toho, proč tam ti lidé jsou, co od toho očekávají, jaké je to konkrétní téma. Ale všechno se to odvozuje od té motivovanosti té účasti a tady ta motivovanost, co jsem já měl tu zkušenost, tak nebyla příliš vysoká. Když tak potom, můžeme si potom říct nějaké ty konkrétní zkušenosti, pokud budete chtít. Tak nějaký další dotaz? Prosím. Já mám dvě otázky. První je, co by měli dělat studenti vysokých škol pro své lepší uplatnění po škole? A druhá, jaký vliv na stav neformálního vzdělávání v Česku může mít rozvoj masivních otevřených online kurzů? Tak ta první otázka... Na to se nedá odpovědět v tom slova smyslu, že vemte si, že u nás je nějakých těch 17% vysokoškoláků obecně, ale jsou některé evropské země, kde ten percentuální poměr vysokoškolsky vzdělané populace je přes 40%. To znamená, že tam tu vysokou školu má opravdu každý druhý. A tady prostě platí, my stále ještě žijeme v té představě, že ten, kdo vystudoval vysokou školu, tak není nezaměstnaný. Ten, kdo vystudoval vysokou školu, tak bere nadprůměrný plat. Ten, kdo vystudoval vysokou školu, tak je na nějakém vysoce kvalifikovaném nebo dobře kvalifikovaném místě. Zapomeňme na to. Čím bude více vysokoškoláků, a to už je teď, tak bude stále častější, že vysokoškoláci budou ohroženi nezaměstnaností, vysokoškoláci budou brát průměrné a podprůměrné platy, vysokoškoláci budou pracovat na těch místech, které neodpovídají jejich kvalifikaci, vysokoškoláci budou pracovat na takových místech, které neodpovídají jejich odbornosti, tam, kde ještě před 5 lety stačila maturita, tak dnes už je bakalářský titul naprosto standardní požadavek. Naprosto standardní požadavek. A faktem je, že tou skupinou, která vzdělanostní skupinou, která je nejvíce postižena tou nezaměstnaností, jsou středoškoláci. Středoškoláci, prostě protože v České republice střední školu má prakticky každý a protože jejich místa zabírají právě ty vysokoškoláci. Ty pozice,
ty místa, které byly primárně určeny pro absolventy středních škol, tak dnes obsazují ty vysokoškoláci, kteří musí jít dolů se svými požadavky, musí jít dolů se svými očekáváními, ale jsou rádi, že mají vůbec nějakou práci. Univerzální rada neexistuje. Tady existuje taková krásná statistika, která se týká nezaměstnanosti a je zakončena tím, která skupina je u nás nejméně ohrožena nezaměstnanosti. Co musíte splňovat, abyste, pokud možno, se nemuseli bát o práci? Co musíte splňovat? Musíte být dynamičtí, flexibilní, musíte umět nejméně jeden cizí jazyk, musíte umět pracovat s počítačem, musíte být ve věku do 35 let, 5, ideálně 10 let praxe a mužské, vysokoškolský titul a mužské pohlaví. Jakmile něco z toho nesplňujete, tak o něco svou šanci uplatnit se na trhu práce v České republice snižujete. Věk do 35 let, vysokoškolské vzdělání, mužské pohlaví. Velmi důležité. My jsme se nedávno probíhal takový výzkum, kde se ptali, kdy už je zaměstnanec starý, kdy už je možné zaměstnance považovat za starého. A taková ta ohrožená skupina je 50+, ale stále častěji se objevovalo 45 let. 40 let. A dokonce už se objevilo 35 let. V 35, že zaměstnanec už je starý, už není flexibilní, už není dynamický, už se nechce vzdělávat, pro nás už je neperspektivní. Jsou to takové oblasti jako IT, bankovnictví, obchod, prodejní služby. Na jednu stranu se neustále prodlužuje ta doba, kde vy studujete, zvyšuje se ten věk, kdy jedinec vstupuje na trh práce, a na druhou stranu se neustále snižuje ten věk, kdy ještě jste na tom trhu práce chtění, kdy ještě jste považováni za perspektivní. Čili já myslím, že to krásně, kdybych to měl shrnout, krásně to za mě řekla jedna dívka, nedávno jsem stál, čekal jsem na autobus, stál jsem na autobusové zastávce a tam se spolu bavily dvě dívky, které měly po maturitě asi půl roku tak nějak a říkali, bylo to na podzim, stály na autobusové zastávce a říkali, nemůžu se nad práci, jsem půl roku po maturitě a nemůžu se nad práci, protože každý chce minimálně vysokoškolské, každý zaměstnavatel požaduje minimálně vysokoškolské vzdělání, minimální mzdové požadavky a aspoň 10 let praxe. Pokud tohle máte, tak se nemusíte bát, že byste byli bez práce. Tady samozřejmě mít nějakou praxi, mít nějaké zkušenosti, anebo mít to vzdělání v těch oborech, které je požadováno. No. Což řekněme si na rovinu, mnoho lidí se orientuje do těch oborů a do těch oblastí, do těch škol, které jsou považovány za prestižní, za zajímavé, za tradiční, ale absolventi uplatnění nemají. Zatímco třeba, dejme tomu, technické školy jsou prázdné, to se ví, technické školy jsou prázdné a není dostatek kvalifikovaných pracovníků. Kde je nedostatek kvalifikovaných pracovníků? Technické obory, přírodní vědy, zdravotnictví, školství, sociální služby, vzdělávání obecně. Ono se to zlepší tím, jak ta populace neustále stárne, tak za nějakých 20-30 let bude v důchodu takové množství obyvatel, že se má za to, že naopak bude nedostatek pracovních sil, bude nedostatek kvalifikovaných pracovníků a každý, kdo bude chtít pracovat, tak pracovat bude. Počkejte 20-30 let a tu práci určitě budete mít. Tak. A ta zněla jak? Tak v každém případě tady platí, že co se týká těch online kurzů, tak je to něco, o čem se hovoří, o čem se neustále podporováno. Já mám takovou zkušenost, že třeba vzdělávací instituce ty online kurzy chápou jako nekalou konkurenci, chápou to jako něco špatného a nechtějí to příliš podporovat, protože oni říkají, dřív zaměstnavatel k nám poslal třeba 30 účastníků. Teď k nám pošle jednoho, nebo zaplatí si ten kurz, zaplatí kurz za jednoho účastníka, nebo on se zúčastní toho kurzu jeden jediný a poté to předá těm ostatním.
uděláme nějaký webinář, kde to zaplatí jeden účastník. Ta kamera je nastavená tak, aby byl vidět jenom ten jeden a mimo tu kameru sedí 10 dalších, kteří už to nezaplatili, o kterých už nevíme. A pro nás to v podstatě představuje nekalou konkurenci. Faktem je, že už se minimálně čtvrtstoletí mluví o tom, že třeba to, ty školy, tak jak teď fungují, tak je to otázka minulosti. Je to otázka toho, že přestanou existovat. Proč by lidi měli chodit na přednášky? Proč by měli chodit do škol? Proč by měli chodit do nějakých institucí? Protože je to možné dělat mnohem rychleji, mnohem efektivněji a mnohem lépe právě pomocí toho e-learningu. Ale ono se prostě ukazuje i v zahraničí, kde ty technologie byly před námi, kde to zkoušeli mnohem dřív, že ta poptávka po té prezenční výuce, ta poptávka po tom setkávání, poptávka po tom chodit někam, zúčastnit se, je stále velká, stále důležitá. Ale máte pravdu, že právě ten e-learning, tu oblast toho vzdělávání dospělých v posledních letech velmi, velmi výrazně mění. Ale ono je to teprve v procesu. Musíme počkat, až to dopadne za pár let, až se to opravdu rozšíří obecně mezi tu populaci. Zatím je to stále ještě v penkách, omezené pro určité skupiny, pro určité instituce, pro určité jedince, pro určité profese. Ale určitě to nikdy nebude tak, že to bude převažující forma vzdělávání v nejbližších letech. Uvidíme, až se do toho dospělého, pokročilejšího věku dostane ta generace těch současných dětí, kteří už od malička s těmi počítači pracují, už od malička je to ta počítačová generace. To bude něco jiného. Za současné situace ne. Aspoň tak já to vidím. Tak. Přetahujeme mírně víc, tak já se omlouvám, že jsem přetáhl a děkuji vám za pozornost a naschledanou.